Česká televize uvádí animovaný film. Ahoj, Emmy, copak ty to neslyšíš? Už zvoní. Přijdeme pozdě. Tak jdem. A? Poběž. Doufám, že nezačali biznes. Aha, no to je dost. Oh, tak pojďte. Omlouváme se. Příběh o velikonočním vejci. Před dávnými časy byla velká zima a napadlo tolik sněhu, že zvířátka v lese nemohla najít nic k jídlu a byla závislá na pomoci od lidí. A když začal tát sníh, zvířátka se rozhodla, že se lidem odvděčí. Slepičky snesly vajíčka a zvířátka je pomalovala různými barvami a hbití zajíčci je potom odnesli dětem. Tak vznikly Velikonoce. Ale když lišky uviděly, jak si děti za to zajíčky oblíbily, chtěli jim také nosit velikonoční vajíčka. Jenže lišky je nemalovaly s láskou a tak jim velikonoční barvení vajec moc nešlo. A tak zůstala spousta velikonočních košíků prázdných a Velikonoce téměř vymizely. Zvířátka se rozhodla, že odteď budou velikonoční vajíčka nosit jenom zajíčci. A na znamení tohoto rozhodnutí jim darovali zlaté vejce, aby jim dávalo vnitřní sílu a odvahu. Vejce, které my zajíci od té doby střežíme, aby se nemohli už nikdy Velikonoce ocitnout v ohrožení. A vy všichni se už budete moci brzy zúčastnit letošní zkoušky na velikonočního zajíčka, abyste mohli šířit mezi lidmi velikonoční náladu a rozdávat dětem radost. Nepodváděj. Ať nám to připomíná, jaké máme my velikonoční zajíčci poslání. Emmy! Od kdy musíme líčit na zajíce pasti? Co mají za lubem? Naše zlaté vejce. Jo, teď. No to je nádhera. Je tohle možný? Tak tamhle mají schovaný to zlatý vejce. Zlatý vejce. Zaječí škola, strážci zlatého vejce. Dobrota. Zdravím. Dobré ráno.
Tak. Jo, co to je? Bez vás. Nazdár, co je novýho, kluci? Ani nic. Jo. Super. Hele, letáček. Otevřeli novej obchod. Já ne, je daleko. Udělali by se mi puchejře čeče. A kdo říkal, že půjdem pěšky, ha? A, hele. Klidek, je to pro dobrou věc. Tak to je parádní nápad, co říkáte? Na tohle. Konečná, vystupovat. Hop. Pozor, letí dělová koule! Co jsem říkal, he? Páni vůdce zajíců ostroušů! Čau, kámo, jsi celkem machr, no? Kdo? Já? Jo, asi jo. Velikonoční neděle, 12 hodin. Za nakládací rampou. No, díky. Počkej, a co se tam bude dít? Přijímání nových členů, jestli si troufáš, tak zatím. Páni. A do háje, tyhle zkoušky jsou dost hustý. Ale Maxi, ty chceš do jejich gengu? Do ostroušů? Že váháte, je to nejparádnější geng v okolí. A taková šance je jednou za život. Ale co my? Jo, nás hodíš přes palubu? Hele, až budu v gengu, dostanu vás tam taky. Vážně? Tak jo. Na zaječí uši? Jasán. A bude to fakt pod vás. Jo. A obstaráme si parádní vohozy. Bezva. Co se to tady stalo? Až přijdu na to, kdo to udělal, vytáhám ho za uši. Děti, nechávají všude válet svoje hračky. Máte všechno? Já prima. Na tři padáme. Jedna. Zajíc? Přijde ti snad, že už jsou Velikonoce? Já? Koukej, zmizet, chlupáči! Rone, Ejší? To bylo super. To pání. Co to máš? Sleduj! Co to mělo být? Takhle mě nechat ve štychu. O čem to mluvíš? Byla to přece sranda. Mohl jsem šlohnout parádní koženou bundu. Tohle si vem na tu nedělní zkoušku. Co je to s váma? Jo, ty jsou hezký, dáš mi je? A co za ně dáš, ha? Co třeba tohle? Nebo tohle? A to je co? Zaječí škola. Ta stará pohádková knížka. Kluci, nebuďte zlí. Všimněte si, jak jen září, když malují vajíčka. Hele, vrať mi to. Když se vám to nepodaří, nebudete zajíčkem. No tak, dej to sem. Já bych moc chtěla chodit do zaječí školy. Vážně? Snad opravdu nevěří, že existuje. Jasně, že věřím. A vrať mi to. S radostí. Hele! Ty naše hlavičko. Uši placa. Parádní hod, kámo. Tak ne. Děkuju. Co blbnete? Vždyť je to malá holka. Já myslel, že se chceš stát ostroušem. Ti nemají mě kouše rádi. Co to vyvádí? Hele, koukej z toho vypadnout! Ha, a kdo je teďka mě kouš, co? Zvedni to pořádně! Jak si přeješ? To je paráda! Mám od
Kubo. Brzy budu zajíc ostrouž. Bude ze mě zajíc ostrouž. Slecním rychle zpátky na zem. Je moc daleko. Ztratil jsem je z dosahu. Děláš si srandu. No dlouhá je. To je ale vejška. Následující hlášení je určené všem rodičům malých dětí. Toto je speciální varování. Naší zemí se šíří zlá a mimořádně nebezpečná nákaza, liščí tasemnice. Proto nezbírejte žádné divoce rostoucí bobule a dávejte si pozor na... Liši, liši jsou moc zlé, jsou totiž dost sopecké, jedí jenom žížaly, na nikoho nedbají. A nekrmte ani nehlaďte lišky. V současné době platí vysoké nebezpečí vstekle. To ti přinesl velikonoční zajíček. Ten zajíček je ale hodný. Miluju velikonočního zajíčka. Zajíci jsou milovaní proto, že mají zlatý vejce. A kdo má rád nás? Pomoc! Pomoc! Ne! Pomoc! Pomoc! Ne. Marí! Něco jsme objevili! Jo, lítajícího zajíce. Samohybný lítací stroj? Je to LS-99! Přestaňte na něj zírat! Chytněte ho! Jdi zprava, Bruno! Nečučte a mazejte! Utíkej, Bruno! Utíkej! Ne, vrátím pryč! Toho ne! Zkusím naskočit! Opatrně! Ať to letadlo nerozflákáte! Řekl jsem, abyste dávali pozor, ale to je jako když mluvím do duchu! To už mi stačilo! Pravidlo číslo 15. Štětcem silným kvalitním vajíčka si nazdobím. Tak a teď mohli byste mě prosím vnímat? Ticho! Ale dědo, to nejsme my. Umrkviček. Co to pro všechno na světě je? Halo, no tak jsi živý? Anděl, určitě jsem v zaječím nebi. Já jsem Emmy, a ty? Max. Co to máte na sobě? Kde to pro pána jsem? Chlapče, chlapče, štěstí, že ti nic není. Není tam to náhodou zaječí škola? No ne. Takže vy jste skuteční? No dovol. Jasně, že jsme skuteční. Co? Ty jsi o nás nečetl? S nákladem vajíček putují lesem jen jejich ocásek zakrytý mechem. Jo, správně. Uvidíš ocásek? To snad ne. Tak to je síla. To mi ve městě neuvěřej. Můžu se juknout na ten ocásek? Yeah. Kde ses tu vzal? Odkud jsi úplně sám? Tak to máš za sebou dlouhou cestu. To ti přijde vhod velká sklenice mrkvové šťávy. Mrkvové? Ne, díky čeče, doma si dám limču. Ty chceš hned zpátky? Ale to... Jo, značka, nejsem žádný balík. Nechceš nějak pomoct? Ne, ne, tohle je moderní technologie, turbomotory. Na to je třeba odborník. Klíďo, se vraťte k vajíčkům. Tak dobře, jak si přeješ, vrátíme se k naší výuce. To snad ne. Ty jsi neslyšel, co říkal? Pojďme. To je škoda. Hned. Můžu se s tebou chvíli proletět? Ty? Jasně, můžeš. Jen ho připravím k odletu. U
všech mrkviček. Jak se dostaneš zpátky do města? Jak jsem říkala, odtud se nedostaneš. Vy jste tady zamčení? Musíme se chránit před liškama. Vy se bojíte té bandy zrzavých otrapů? Ty jsem vyřídil bez jedinýho mrknutí. No, tomu nevěřím. Ty neznáš pravidlo? Dostat se přes mazanou lišku, jen zajíček má na to šišku. To je pěkná hloupost. To neznáš, zajíce z města. Vejta ho. Počkej přece. Kdo má klíč k těm dveřím? Sám a pěšky? To nemohu dovolit. Všude v lese číhají lišky. Někdo tě musí doprovodit, ale na to bude čas až po Velikonocích. Po Velikonocích? Ale já chci jít domů hned. To nejde, ale můžeme poslat tvým rodičům zprávu po holubovi. Já už rodiče nemám, ale i tak se musím vrátit. Co kdyby jsi našel volný pokoj na koleji? Vyučování začíná v 8. A mi ti poví, jaká ve škole platí pravidla. Kolej? Pravidla? Tak to beze mě. Málem jste tady něco ztratil. Děkuji. No tohle... A to byl kdo? Madame Hermína, naše moudrá učitelka. Kde jste ty klíče našla? To neřešte. Všechno vidí a ví. A to ten dnešek tak pěkně začal. Zlatý vejce? A máme ho pod čumákem? A našli jste ho a nečmajzli? Děláte svý matce ostudu. Ale můžete to napravit. Ale, přineste mi to zlatý vejce a pak se z nás znova stanou velikonoční lišky. A těm sladoučkým velikonočním zajíčkům bude jednou pro vždy konec. Podíváme se, co pak tu máme. Liščí hlava. To ne. Poslyš, ospalče, čas vstávat. Kdo? Kdy? Kde? Doháje, jsem pořád tady. Doufala jsem, že to byl jen zlej sen. Zlý sen? To ne. Tady je to vážně báječné, však brzy uvidíš. Co? 6 hodin? V tuhle dobu chodím do postele, kámo. Aha, co to tam viselo? Nic. Vypadalo to jako klíč. A i kdyby byl, musíme jít. Prosím, slez dolů, budeš mít průšvih. Jo, máš pravdu, je to náhradní klíč od vchodu. Ale když ta dvířka otevřeš, začne kokrhat kohout. Vidím, že nemusím mít strach, že bys je otevřel. Nekokrhá náhodou každou celou? Pojď už, myslím, že vím přesně, co teď potřebuješ. Posnídat croissant s horkou čokoládou s dvojitou porcí šlehačky. A teď pozice tygra a všichni dýcháme. Rozcvička? Svižná rozcvička za ranního sluníčka dělá mrštného každého zajíčka. Pravidlo 10. Ne, dík. Když si nedám ráno horkou sprchu, není se mnou řeč. Horkou sprchu? Co tím prosím tě myslel? Jít včas večer do postele a ráno svižně vstát. Pak včas večer do poránu a ráno svižně vstát. La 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 la.
To chcete říct, že tu nemáte elektřinu? Nemáte takový ty věcičky, co visí na zdi a... A ani teplou vodu? A k čemu jako? Ten je praštěnej. Voda je přeceňovaná. A co je zas tohle? Tohle? To jsou jarní květy. Ne, tohle je jarní květina. Připadám si tu jako na odvrácené straně měsíce. Liščí hlava? Že jsou Velikonoce v nebezpečí? Už to tak bude. V tom případě musíme varovat žáky. Asi si tu mrkvovou věštbu zatím necháme pro sebe. Strach je špatný rádce. Ale co budeme dělat? Budeme rozvážní. A budeme věřit v naší sílu. Je lišák jeden velmi zlý, co chytá všechny do pasti. On číhá v lesích, na polích, by zajíčkům mohl ublížit. Stopy mohou pomoct nám, musíme je však dobře znát. Luisa. Jezevec, skunk a liška. Správně, výborně. A co je tohle za stopu? Správně, kecka s gumovou podrážkou. Takže je jasný, že to je zajíce z města. Dej tu nohu dolů, Maxi, a kromě toho pravidlo číslo 24. Když chceš něco na vás říct, tak se o to přihlásíš. To se naučíš. Tato šipka nám ukazuje směr větru. Tam musíte běžet, aby vás liška neucítila. Já vím. Anton. Mám to, pane učiteli. To je špatně, Antone. Jak to? Časem se to naučíš, Antone. Ty věci, co vás učí, je jen kopa nesmyslů. Když zblejskneš lišku, zakličkuješ, nasadíš trysk, a si fuč. Brnkačka. Sportujete ve městě? Jasně, jezdíme na kole, lítáme, samý super věci, a ne blbiny jako... Tady trénujeme na zkoušky na velikonočního zajíčka. Ani to je teda... Je moc šikovný, viď? No, půjde to. Jo! A teď sleduj, teď přijde ten nejlepší kousek z neviditelnění. Co? Díky tomuhle triku nadělujeme vajíčka. Tyjo, to je úžasné, dokázal 6x zmizet. Já to dokážu 4x. Vážně? Tak mi honem ukaž, jak se to dělá. S tím trikem budu rychlej jako blesk. Jako blesk? To se musí hrozně dlouho trénovat. Hele, co děláš? Neboj, časem se naučím líp brzdit. Poslouchejte, lidi, už mě to tady nebaví. Hezky si to tady užijte. Kruci. Momentíček. Kam jsem si zase založil svoje brýle? Výborně, už je mám. Co je to za kouř? Jaké zlotřilé plány spřádáte tentokrát?
u všech mrkví. Ta řetězová pila funguje. Hm? Já ji ráno nastartoval. Ty z ní teď dostaň rez. Jasně, na mě vždycky zbude špinavá práce. No. Přestaň skuhrat. Jo, já věděl, že ta past je dobrá. A koho pak to tu máme? Velikonoční ňamka. Myslím, že bude mít naše máti radost. Ne, ne, to se pletete, protože já jsem nejedlej, víte? Jsem zamořený smogem a těžkýma kovama. Na mě si vaše matka nepochutná. Prosím, neubližujte mi. Dám vám, co si budete přát. Svoji lepkavou ruku, nebo třeba ústní mentolovou vodu. Mohlo by se vám to hodit. Promiňte, mladíci, jde se tudy do zaječí školy? Ne, ale jde se tudy k mámě do kotlíku. Pozor, je to pás! Pojď Brunoušovi! Bruno! Madame Hermíno! Jak to, že už jste zase v sobě? Tak si honem pič! Zajíc! Však já tě dostanu, ty jedna chudelatá zubatice! Ty jo, jsi nějaká mrštná? Honem pryč! Zdrhaj nám! Hele, vy zabedněnci, sunejte mě odsaď! Lišky, pasti, mají všude pasti. Utekl do lesa, přeskočilo mu. A nechal si otevřené dveře, ohrozil si životy zajíců, kteří tady žijí. A kde jsi vlastně vzal klíč? Já jsem ti říkala, že je zakázané ten klíč brát. Musíme si spolu promluvit. Z těch lišek je fakt strach. Vystavit se takovému nebezpečí. Proč by to dělal? Děkuju, že jste mě zachránila. Chci říct, vím, že jste nemusela. To si vážně myslíš? Ne, to je otrava. Odznak vůdce! Ztratil jsem vstupenku na zkoušku do party! Ne! Stejně se odsaď nedostanu. Nemám šanci. Nebo možná jo. Chceš se stát velikonočním zajíčkem? Do své třídy pro pokročilé beru jen ty s mnohaletým tréninkem. Co na to může být tak těžkýho? Sledujte! Je to hračka, nic na tom není. Nejdůležitější je, že cesta velikonočního zajíčka začíná vnitřní poutí. Emmy! Mohla bys se mnou trénovat zneviditelnění a tak? Ne, to bych nemohla. Podívej, tohle musím vyleštit. Dostala jsem trest kvůli tobě. Moc se omlouvám, ale stalo se to proto, že jsem chtěl domů. Z tebe nikdy nebude velikonoční zajíček, protože myslíš jen na sebe. Nic jiného tě nezajímá. Ne, ale ve městě na mě čekají báječné věci. Co to je? Žebylišky? Co se to děje? Co to má znamenat? Nebojte, děti, ten živý plot nás ochrání, nikdo se k nám nedostane. Nesmysl, mají motorovou pilu, nebude pro ně problém se sem dostat. Cože? Sem se ještě nikomu dostat nepodařilo. Tak na co čekáte? Musíme něco udělat. Mamo, schovejte se! Drž se, Bruno! Bruno, přestaň! Yeah.
Cože? Vytupci! Řídilové! Ale máči, byl to dobrý plán, vážně? Jo, ale nevyšel, Einsteine. Koukejte ma za domů! Vidíte, náš plot vydržel. Co? Ještě štěstí, že ten plot máme. A o co se ty lišky snažily? Nic takového ještě nikdy neudělali. Já bych řekl, že za to může on. Protože ty lišky vydráždil. Max? Ne, za tohle Max nemůže. Co? Předpověděl to mrkvový věštec. Lišky chtějí zmařit Velikonoce. To znamená, že odteď musíme být dvakrát tak ostražití. No, to je všechno. Budem čekat a chroupat mrkev? S takovým přístupem byste ve městě natáhnul brka. Maxi? Vlez mi pro klíče od vchodu. Cože? Hele, to je proti pravidlům. Pst. Chci zjistit, co lišky chystají. Ale vždyť je to sebevražda. Musíme něco udělat. Sám si to říkal. A kromě toho mi to dlužíš. Vítr je v pohodě. Dojdu k liščímu domku, aniž by mě ucítili. Dobře, půjdu s tebou. Cože? Městský pravidlo číslo 4. Když máš pravou kamarádku, musíš při ní v dobrém stát. Přesvědčil jsi mě. Max? No? Buď opatrný. Hracky pryč. To je do velikonočních košíků. Hele! Co to tam vyvádějí? Jak tomu přijdem, že nemůžem tu dobrotu ani ochutnat? Myslíš, že mají děti rádi glazovaný žížaly a pečený pavouky? Jasně, že mají. Budou se volizovat. Dostávat porád vejce je otrava. Dělej, jak myslíš. O čem to mluví? Nemám tušení. Něco tu cítím. To je zajíc. Ale nese to zvenku. Ne, honem pryč. Ale kde je? To je vůnička. Nic tu není. Někde tady ale musí bejt. Myslím, že musíme zmizet. To se nám nepodaří. Koukni se tam. Momentíček. Tvůj tajbl, to nebyl zajíc, pakne to jak... Nějaký kytky. A kruci písek, a já se těšil, jak si pošmáknu. To pusť z hlavy, nejdřív mi donesete zlatý vejce. Můžete pochytat, kolik zajíců budete chtít. Lišky vědí, kde se ukrývá zlaté vejce. Musíme ho střežit dnem i nocí a zamaskovat posvátný sál. Nesmí se dostat ke zlatému vejci. A ty, nejenže jsi znova šel do lesa, ale tentokrát si tam vzal s sebou i Emmy. To byl můj nápad, dědo. A Max šel se mnou, abych nešla sama. Pokud je to tak, běžte spravovat košíky oba dva. Na to teď není čas. Maxi, budu tě čekat za slunka západu pod smuteční vrbou. Páni, Max trénuje na velikonočního zajíčka. Vážně? Je to pravda? Jo! Ale co já? Emmy, prosím, pamatuj na pravidlo 23. Jsi moc malá.
Ty vaše hloupý pravidla. Kdyby nebylo Emmy, neměli byste ani páru, co se chystá. Je úžasná a moc odvážná a... Nech to být, Maxi, tak to prostě je. Ne, začneme s neviditelněním. Můžeme, no tak, můžeme. Ten, kdo touží vzletět, musí budovat silné kořeny. Co, prosím? Ale já už lítat umím. Výborně, tak zvládneš postavit z těch kamenů veliké vejce. Cože? Ale já nechci stavět vejce, chci trénovat. Vejce z kamenů? Co je to za hloupost? Jestli ten váš nový plán nevyjde, dostanete. Myslím, že to vyjde, mama. Pečlivě jsem to promyslel. Myslíš, že ty košíky do Velikonoc dopleteš? Jasně, že jo. Bude to nádhera. Děti u nás budou pět oslavné písně, budou nás hejčkat a krmit a... Vidíte, co se stane, když mě rušíte při práci? Co mají v plánu teď? No, aspoň víme, že něco chystají, ale naši žáci se velmi činí. Radost na to pohledět. Vážně si myslíte, že nám může pomoct ten uličník Max? Buďte trpěliví, ano. Buďte trpěliví. Hlavně nespadni. A to je. No jasně, to je ono. Tada! Vynikající nápad. A nyní ještě jednou a bez těch klacků. Ale jak to mám postavit? Je třeba dívat se na kameny jako na společenství. Každý najde místo, kde budou ostatní poskytovat oporu a on bude oporou jim. Ale koukněte, kolik je tu kamenů. Jak máme mezi nimi najít ten pravý? Zkus začít tady s tím. Když se podíváš zblízka, poznáš, které pasují k sobě. Jo, teď už... Vím přesně, na co se mám zaměřit. Tady schováváte zlatý vejce? Můžu ho vidět, prosím? Nepatříš sem, tak ho vidět nesmíš. Max je už jeden z nás. Jo. A to je pravý zlato? Nesahej na něj. Každý rok na něm přibývají nové zlaté lístky za každého nového zajíčka. Takže je to vejce větší a větší? A silnější. Madame Hermína říká, že nám to vejce dává sílu. Na zneviditelnění a taky proti liškám. Kdyby se liškám podařilo vejce ukrást, nebyly by už žádní noví velikonoční zajíčci. A Velikonoce by byly minulostí. Lišky nechtějí nikomu nic dávat. To vejce nedostanou. A ještě tenhle, hop. A tenhle, a tenhle. Hop.
Paráda. Pochybuju. Vršek vejce nezvládne. Řekla bych, že to chce ruku odborníka. A... Uí, jo. A teď ty. Dobře. Jo. Pokračuj. Díky. Jo! Hotovo? Jo, zdá se. Tak se na to podíváme. No, ne! Stát! Ne! Ne! Výborně. Skvělá práce. Já to říkala. Odteď bude Max trénovat s vámi. Jo? To je skvělé, výborný, gratuluju, bez vás práva. Pusto naplno, sledujte, třeba se něčemu přiučíte. Pozor, opatrně, Maxi. Vedeš si výborně. Opatrně, ale Maxi. To je neuvěřitelné. Do toho. Pojď, Maxi, to zvládneš. Jo, do toho. Pozor. Maxi, to snad ne. Opatrně. To snad ne. Paráda, dokázal si to. Zvládl si to. A teď zneviditelnění. Máte na to trik? Zavři oči. Zapomeň na sebe a soustřeď se na svůj úkol. Velikonoční zajíčci jsou nesobečtí, přinášejí radost. Vím, co myslíte. Já to zkusím. Ukážeš Maxovi, jak se to dělá? Jasně, moc rád. Vidíš, taky myslel jen sám na sebe. Asi se dneska ráno vstal špatnou nohou. To zneviditelnění. Myslíš, že se to do Velikonoc naučím? Pokud ne, zvládneš to příští rok. Se mnou. To nepůjde. Do velikonoční neděle musím být doma. A proč vlastně? Protože můžu se stát členem jednoho senzačního gengu, víš? A co to je ten gang? To je parta prima lidí, kteří dělají senza věci a vzájemně si pomáhají. Takže jsou jako zajíčci. Něco takovýho, jo. Viděli jste něco podezřelého? Ne, všude je ticho. Ale víte, jaký to má smysl? Je nás tu jen pár a máme ohlídat celý plot? To je směšný. My to takhle děláme, mladíku. A co bys udělal jinak? No, u nás ve městě bychom něco vymysleli. Třeba... Jo, to je ono. Poplašný systém. To je elektrický obvod. Cože? A když se uzavře, tak... Dobrý, co? To teda jo. A teď už stačí natáhnout podél plotu drát, na který se bude přenášet pohyb, když se někdo pohne. To je bezva! Dojdu tedy pro kus drátu, abychom se do toho mohli hned pustit. Hned? Ale co pravidlo číslo 10? Ranní rozcvička. Pravidla se učíme, abychom je znali, když je musíme porušit.
Tady, chytej. Mám to. Je dobrý, pomoz mi s tím žebříkem. Vydrž. Za chvilku jsem u tebe. Mám to. Jde vám to moc pěkně. Teď ty, Emmy, jsi na řadě. Vydrž. O, ne. Kde mám svoje... kam se mi zase podělí moje brýle? Tady jsou. Zdá se, že jsem se v tobě mýlil, Maxi. Bude z tebe báječný velikonoční zajíček. Díky. Co? Skvělý velikonoční zajíc? Už toho mám vážně dost. Já? Hej, Maxi, pomůžeš mi tamhle s těma kamenama? Já? Jo, proč ne? Doufám, že se nechystáš. Zařídit, aby si vyvrtnul kotník, to není žádná trága, pokud netrénuješ na zkoušky na velikonočního zajíce. Tak, jdeme na to. Jak dlouho jsi musel trénovat zneviditelnění? Tak vylez nahoru. Jasně. Musím se to naučit dřív, než... Bacha, Antone! Tyjo, to bylo ofous. Promiň. Je všechno v pořádku? Jasně, jen taková malá nehoda, ale dopadlo to dobře. Díky. Pak včas večer do postránu a ráno svěžně vstát. La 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 la. Skáču kufr! Cáky cák, Emmy se koupe ve vaně. Jo, já ti dám skáču kufr. S kufrem začne nový den, my se tomu zasmějem. Hupsně sem, jako já, ve vodě je pohoda. Cákáme a stříkáme, ve vodě dovádíme. Takhle začínáme den, vodní bitva je náš sen. La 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 la. Děti, děti, jak zní pravidlo číslo 15? Štětce silným, kvalitním, vajíčka si nazdobím. To je možná pravda, ale bez štětce je to rychlejší. Ale to nejde. Páni, to je krása. Páni. Mohl bych to zkusit? No jasně. Bezvá, dík. Ty, Emmy, pověz. A co? Stalo se ti někdy, že bys si něco přála a pak jsi najednou nebyla jistá, jestli to opravdu chceš? Ne. Já si přeju stát se velikonočním zajíčkem od chvíle, kdy jsem uviděla zlaté vejce poprvé. Poplach! Všichni vstávat, jsou tu lišky! Zabedněnče, vypočítal si špatnou vzdálenost. To není možný. Je to nastavený na špatný písmeno. Elko je pro Lorence. Říkal jsem ti to. Tak proč si na to vylez, Bruno? Sestrojili katapult. Pro pána, na to náš plot nestačí. Za mnou. Fko má ti, jako Ferdinand. Za koho mě máš? Tak jo, nestihneme to. Musíš se vypořádat se mnou. Teď na mě nevyzraješ. A mohl bych splajznout aspoň jednoho zajíčka, jako jednu houbku? Chci jen doníst zlatý vejce, to je celý. Padej! Ahoj!
Zatraceně. Hele, kam to letíš? Nazdárek. Stávej, Bramboro, vyskoč! Antone, buď opatrný! Na slamník, Antone! Dobře! Rychle! Ať vás ani nenapadne vrátit se bez vejce. Mazejte a pomozte bráchovi! A teď! Ne! Ne! S těma plánama k čertu. Plán byl skvělej, Máti. Vyšel by, kdyby Bruno nepřistál na živým plotu a nespustil alarm. Neodmlouvej. Když vy vždycky všechno zvrtáte. Mazejte domů. Mám toho dost. Jo! Do háje. Hermino, z liščí chatrče nestoupá dým? Tak to je divné. Budu muset jít zjistit, co se děje. Tak už se uklidni, Máti. Neuklidním. A kam to vlastně jdeme? Odcházíme z lesa. Nechci už v životě vidět zajíce. Až o Velikonocích začnou všude hopkat zajíci, klepne mě z toho liščí, Pepka. Potřebuju na dovolenou do města. Proč vždycky všechno táhnu já? Co? Lišky se odstěhovaly, chacha, můžeme si užívat Velikonoce. Jo! Vidíš, já ti to říkal, s těma chlupatejma potvorama si hravě poradím. Jasně, jen ty sám. Ne, dokázali jsme to společně. Počkej, Emmy. Maxi? Něco jsem našla. Nepatří ti to? Jo, děkuju. Madame Hermino, kdyby někdo pro Velikonoce už hodně vykonal, nešlo by třeba zneviditelnění vynechat ze zkoušení? Ale pokud mu na nás záleží, podaří se mu i zneviditelnění. Já si myslím, že se mu to povede. To taky myslím. Už to máš hotový? Jenom k oknu. No tak. Maxi! Co tady děláš? Chtěla jsem se podívat, jestli jsem trochu povyrostla. A jo? Zkus je nazout. Budeš v nich trochu vyšší. Děkuju. Co děláš tak pozdě venku ty? Co? Ty chceš odejít? No jo, lišky jsou pryč, les je bezpečný a zneviditelnění je sem. Tak se nech vyzkoušet příští rok. Ty patříš sem, Maxi. Už jsi přece jedním z nás. Budeš velikonoční zajíček. Chci být členem gengu. My jsme tvůj gang. Ty to nechápeš, viď? Tak mi to vysvětli, prosím. Gang, to je něco mnohem většího než všechno tady. Ale... S Bohem, Emmy. Au! Au! Thank you.
Vůně velkoměsta. Té se nic nevyrovná. Konečně zpátky doma. Odešel? To nechápu. Nechtěl být velikonočním zajíčkem? Ten, kdo spěchá, přehlídne správnou cestu. Zajímalo by mě, kde je náš zkoušející Willibald. Měl tady už dávno být. Emmy, mohla bys dojít. Emmy! Hloupost. Hele, kde máš moje letadlo? Kámo, mysleli jsme, že se ztratil! Maxi, to by někdo čmaj znul kecky. Kde jsi byl celou dobu? To radši nechtějte vědět. Tak zlý? Ještě horší. My mezi tím vyčmuchali, čím budeš muset zítra ohromit zajíce v Ostrouše. Vážně? Musíš vybrat velikonoční košíky. Přijmou toho, kdo toho čmaj zne nejvíc. To bude pro tebe hračka, no, ne? No, jasně. Kde jste k tomu přišli? Vyměnili. Dneska ráno naskakovala mi husina. Potřeštěná liščí matka se synama. Když uviděli naše zaječí převleky, začali šílet. Zaječí převleky? Jeden z nich si ho oblík a pak začali zpívat do lesíčka načekanou. Do lesíčka? To u všech mrkviček. Mrkviček? No, zaječí škola je v nebezpečí. Zaječí škola? Co je to s ním? Kde se to naučil? Paráda. Čekali jsme, že dnes bude zkoušet Willibald. Willibald onemocněl, jsem jeho náhradník, ale jsem taky malinko nastydlý. Mám trošku kašel. Reinhardt jméno mé, mrkve to je moje. Dorazil jste bez nehody. Máme tu totiž trochu trable s liškama. Neříkejte to, abychom za sebou radši zamkli. Ano. A teď bychom se mohli pustit do zkoušení. Jistě, že samozřejmě všechno je připraveno. A to si říkáš zkoušející uchazečů o velikonočního zajíce? Tak už kápni božskou, jestli se ti nerozváže jazyk, skončíš v mým kotlíku. Pomoc! Zavři zobák! Pomoc! Pomoc! Já! A tohle? To jsou stopy zlé lišky. Ano, bravo, zcela správně. A nyní pojďme přistoupit k praktické části zkoušky. Teď máte jít tamhle nahoru. Jo. Koukni na ty dobroučký zajíčky. Na to zapomeň. To děláš schválně, že nám nechceš uplést velikonoční košíky. Ale počkej, uvidíme, jestli zrychlíš tempo, až rozdělám oheň pod kotlem. Otevři ty zatracený dveře. Nebo přísahám, že z tebe udělám zaječí ragu. Ostatní lišky jsou v zaječí škole. Jeden se převlíknul za zajíce, já vím, jdeme honem. Otevři ty dveře, jdem. Tak kde to teda má být? Hloupá mapa, vůbec se v ní nevyznám. To je celý Ferdinand. A mám to. Vážně? Tak z toho berou ti zajíci sílu? Ale my jim to teď překazíme. Namaha.
Zadržte! Ha? Max! Jsou tady lišky, vrátili se! Co? Ale já jsem zrovna zkoušený! Jeden z nich se převlíknul za zajíce! Zkoušející Reinhardt! Aha! Tamhle je! Tentokrát je všechno podle plánu. Pozor na to vejce, je křehký. A teď za matkou! Ne, zlaté vejce! Rychle za nimi, děti! Hlavně pozor, ať se nerozbije! Ha, už zase ty? Okamžitě ty dveře otevři! Ne, Antone, chytej! Vemte mu klíč! Teď nikdy nedostanete! Už toho mám právě dost, budou za ječí hody! Budou za ječí hody! Pojď k Brunouškovi! Halo, tlusťachu, juhu! To je úžasné. Za mnou, Erni! Fenomenální. Pozor, Erni! Tady za tebou, tlusťachu! Co? Neříkej mi, tlusťachu! Emi? Honem, poběžte! Tak jo, já s Emi ho odlákáme od dveří a vy zanesete vejce do bezpečí. A já se postarám o ty dva. Jejda! Na mě nemáš skličku! Děti, sem ke mně! Já vás ukážu být dlouho už asi. Ráč nevyzrajete! Tady za tebou! Co jsem já, ty jeden lupáku? Lišky, lišky jsou moc zlé, jsou to níž dost sobecké, jedí jenom žížaly. Já vám ukážu! A na něj! Snaď se mířit na hlavu! Jo, Weiss, na mě nevyzrajete! Poradní drva! Jdeme, teď! Víc doprava! Jo! Drva, jo! Teď opatrně, všichni najednou! Musíme ho tud zmizet, rychle! Já vám ukážu být dlouho ušáci! Na cvičiště, Emi! Emi? Ta není na seznamu. Pozor, Emi! Jeden malej skrčku! Mám tě! Pomoc! Maxi! Pomoz mi! Maxi! Pomoz mi! Maxi! A máme tu čerstvě vyžehlený liščí ocas. Ferdinande, vstávej! Mají naše vejce! Pomoc! Navalte zlatý vejce a my vám vrátíme toho pidižvíka. To ne! Nikdy! Dejte jim to vejce. Díkes. A teď co, kdyby sám otevřel dveře? Já to udělám. Dejte mi klíč, pane. Tak dělej. Honem, dej sem ten klíč. Nejdřív pustíte Ernieho. Tak jo, uděláme to současně. Emi! Erni! Máti na nás bude pyšná. To! Ne, rozbije se! Rozbije se!
Maxi! Maxi! Díky bohu. Už jsem myslel, že jsem zaječím nebi. Jasně, zaječí nebe. Tady to byl pěkný mazec. Podařilo se ti 30krát zmizet. To se ještě nikomu nepovedlo. Jupi, jo, tak jste, zdá se, vyhráli. No, jste vážně skvělej tým. Momentíček, někdo mi tu chybí. Emi, pojď sem. Gratuluju ti, Emi. Děkuju. Tomáš. Jo, Emi. Podrž, takže už neplatí naše stará pravidla? Ale jo, pravidlo číslo 1 a je fakt parádní. Společně jsme sen za tým, o tom se zajíčky sním. Skvělé. Je tady velikonoční zajíček. Co ti nechal? Ta je krásná. Byl tu velikonoční zajíček. Senca, kámo. Hele, najděte si vlastní košík. Schovali jsme jich dost pro všechny. Já snad špatně vidím. Snad se z tebe nestal. Velikonoční zajíc? To si pižže já. Být velikonočním zajíčkem je ta nejlepší věc na světě. Až se jim budete chtít stát, dejte mi vědět. Dostanu vás k ním. A teď jdem překazit zajícům ostroušům kradení vajec. Velikonoční zajíc, no já zírám. Pravidlo 1b. Zloději vajec nemají šanci, když mají proti sobě nás. Hopa! Ale co řekneme doma naší máti? No co, hold, že nejsme na velikonoční zajíce stavěný. Takže všechny máme neglazovaný žížaly zbyly pro nás. V českém znění hráli Robert Hájek, Anna Marie Jurková, Miroslav Sajc, Roman Hájek, Martin Kubačák, Tereza Bebarová, Roman Hajlich, Jan Vondráček, Daniel Krejčík, Petr Neskusil, Zuzana Hikišová, Šimon Fikar, Mariana Jurková, Mariana Franclová a další. České znění připravili překlad Barbora Margitová, dramaturgie Lenka Lukešová, mistr zvuku Radim Štětina, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Barbora Petru, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, vedoucí realizace Pavel Fuchs, dialogy a režie českého znění Miriam Chytilová. Vyrobila Česká televize 2018.